Mám plán. Zavolej mi. OK, Jonas. Oni šli do hajzlu oba. Aju! Kapsi, nabejtil jsem je, už jdou? Ty kokote, co děláš? Oh my god, já jsem lepší než Martin. Crack. Veso? Po mě. Týbek se ptá, Izomandias nebo Nintendo? Luce je bílá. Je tam kempy. Do down grind! 50. 35, ten u tebe. Ok, jsi mu dal bullet. To dal. Bullet. Aim tracker. Kovacs. Na rybáře. Tak já se jdu podívat, já to není kdy takhle. Či fix, ty kokote! Coinu, tak vyskoč! Mohu chci dodělat toho kokota! Dobrý, on vykrvácí, ne? Jo, nice. Ne. Co dělá? Je tam další tým. Edit! Mám tam za 40, ty kokot. To už na tebe. Pojď dolů, buste. Dolů. 100? Nebo 80, nevím. Má nula pink, Brit za strany. Aha, to je jejich box. OK, a dost. Crack, 30 bílý. Nevidím ho. Dead. Jo, kam už plave za ním, preklej. WK Edition. Bacha, po tebou, typek, po tebou, typek. Crack. Ten tady kasy kršit. Pičo, vodní války. Druhej má white, jedu do zóny. Shadow. Knock. Může třeba trefit, já potřebuji zabíjet, nemám hápka. Hej, vy kokoti jebe vám bu. Zničme to z... To zajď kurva, já ani nevidím. Ježiš, to je kokot zasranej. Ok, kamo, sežjeblej. Dvesto, Fuginko, 200. Křivý. Dnes střelovací. Jde si ti nové album od Doriana? Ne, neposlouchám ho. Dneska mexická hudba. U mě jsou, jo? No to mi došlo. Tejpek je na kreku. 30. 30. Ježiš, proč stavíš, ty se bojíš. 50. Oho! Dobrá spolupráce. Bohužel dnes bandážovací bazuka. Mám 52, aby měl... To je kokot, proč nestřík brokou, vole. Hej, má jdu za tebou. On mi dá vám pam.
Že nenahy, jaký ti dá ten bílej? Jo, ten bílej, on je, on to je nějaký bot, který fightí a já mu dám dozad, on se otočil a mi za 200. Piča. Škubla mi švala. Ježiš, netryhardi. Dneska needitovací. Halo, jak jsem ho nehytl. Říkám, že to je kurva bot, ale prostě mi dávám pump, no, protože si našel spasa. Možná bych se měl s nima spiknout. Pěkná. Pěkná. Tohle mě zabilo, by the way. Píčo, to je pořád jedno duo, ale tam nahoře. Jak měl dnes vám pumpovací, no? Co těbe? Capstar liby. Jerou vampam. Edit. Okay. Ale peace control. Dole. Někde se šel zo. A. Dneska nepadáš, bro. Dnes asi hluchý. Dnes neslyšící jsem. Ty koko, to je blej, 200! Dobrý. Solo týpek to podkopává. To mě pochčí. Dneska try hard, jak tak vidím. Ježiš, to tady bude schovat. Když je to jedna ve jedna. Nevím, jako kam se, na čem kolik má hýlu, tak je vole. Ježiš, jsi nudnej čávo. Má nula ping. Nice. Jenom mám shockwave už. Neznám, jestli položit. On má 0 ping prostě. Má, no. Ježiš! Ne. Dobrý, hýluje se. Piči, co má děláte? Dneska tady hard. Prostě Brit. Tam jsou banta. Mě to prostě nepostaví. 4 killy. Proč mají všichni 0 ping? Čumek, Filip je udí.